Pojď sem, jsem ti říkal. Co to je teďka? Tak pojď, Dominiku. Pozor na holčičku. Ruku, dej mi ruku. Dej mi ruku. Zkus to, jestli to jde potáhnout k tobě, ta páčka. To Dominiku. Michalčku, chci se podívat za mnou. Kazenku, to se podívat. Tady mami. Tady mají klíče, A je rosnička už čeká na vlak. Jo, to si zabrdí. Co?
Ještě jo, pojď.